Vítejte u druhého dílu futsalových střípků z Litvy. Dnes jsme pro vás shrnuli pátek 10. září z pohledu českého týmu v Klaipédě. Páteční snídaně nabídla zajímavý pohled na maséra českého týmu Milana Mašína, který si přivodil vážné zranění ruky při nešťastné manipulaci s nožem. Jak se celá věc odehrála, vysvětlil on sám. Tak jsem chtěl vyhovět trenérovi, že s provozním televizem bychom to mohli propojit s Maťasem, no, tak jsem tady prostě do záru šáhnul, tam jsem chtěl ty dvě sporty povolit, no a jak jsem si držel telefon, kde to byla tma, tak jsem takhle držel telefon, tak jsem řezal a nějak mě to vůbilo, tak jsem si to celý vyhovět. Naštěstí masér českého týmu přišel obratem s náhradní metodou masírování. Masíruje se to na dálku, technika, že na to prostě člověk myslí, masér, položí si pacienta na lehátko a jak myslí na to, že vlastně mu předává energii masáže, tak tím mu vlastně masíruje, tím mu pomáhá. Naštěstí ale nakonec zvítězila jednoruční metoda. O zraněného Mašína se postaral doktor Tomáš Brož. Vše spravil 5 stehy. Operace byla náročná, pacient byl neklidný, překonali jsme několik krizí, ale ve finále jsme vše zvládli. A nyní zpátky k našim futsalistům. Český tým měl dopoledne plný meetingů. Ten první obstarali samotní pořadatelé, kteří českým hráčům vysvětlili video support, tedy novinku, pomoc videoasistenta při utkání na mistrovství světa. V rámci pátečního dopoledního programu přišlo na řadu i marketingové focení a natáčení hráčů pro LED perimetry, kostku a další využití. Čeští hráči se tak museli na video představit, říct své číslo a pak udělat několik póz, aby je zástupci FIFA vyfotili a natočili. Jednou z póz byla samozřejmě i radost z gólu. My samozřejmě věříme, že se jich dočkáme velmi často. Po obědě měli hráči volno. V podvečer pak absolvovali 15-minutovou cestu do další tréninkové haly, kde absolvovali jediný trénink v rámci celého dne. V sobotu už se národní tým dočká hlavního oficiálního tréninku v zápasové hale v Klaipédě. Přípravu na pondělní zápas s Panamou nepodceňuje ani doktor Tomáš Brož. Naopak potvrdil tvrzení, že 9 z 10 doktorů podporuje běhání. Tak si všichni přejme, ať nám to v pondělí proti Panamě běhá stejně jako jemu.